Rubert. Tak registrujeme první skutečně velkou golovou šanci v tomhle zápase. No a teď budeme svědky první přesilové hry. Pokud se dobře dívám, na ledě zůstal ležet Daniel Rákos. No a nevypadá to vůbec dobře. Možná to vypadá i dokonce na zapadlý jazyk. Tak tohle samozřejmě nevidíme rádi. Lékař třineckého týmu okamžitě bleskově přispěchal. Oba dva rozhodčí signalizovali vyloučení. Určitě se na ten inkriminovaný moment ještě jednou podíváme. Tak se na to podívejme. Tohle bylo naražení na mantinel, ale tohle byla spíš taková shoda nešťastných událostí. Samozřejmě rozhodčí budu vylučovat, ale pokud se na to podíváme ještě jednou, tak vidíte, že Rákos byl hodně skloněný. Tady jste to mohli vidět. Rákos měl hlavu hodně.